Městský soud v Praze jmenoval prozatímní věřitelský výbor zkrachovalé Sberbank. Mezi 7 členy je třeba Česká národní banka, garanční systém finančního trhu a také Kraj Vysočina. Ten měl v bance úspory 2,5 miliardy korun a je tak druhým největším věřitelem. Zástupci kraje doufají, že se jim podaří získat zpět co nejvyšší částku, i když je jim jasné, že teď, když je Sberbank v insolvenčním řízení, to bude velmi složité. Doufali v náhradu v plné výši. Teď budou rádi, když získají alespoň 80%. Naděje na uspokojení pohledávek věřitelů klesly, když soud v Praze zahájil se Sberbank insolvenční řízení. Žádost o insolvenci na sebe podala sama banka. Znamená to, že nemá dostatek svých prostředků k tomu, aby pokryla naše pohledávky. Banka měla ke konci června desítky tisíc věřitelů, kterým dohromady dluží skoro 62 miliard korun. Polovina z toho připadá garančnímu systému finančního trhu. Druhým největším věřitelem je s bezmála 2,5 miliardami korun Kraj Vysočina. Ten garanční systém se uspokojuje v insolvenčním řízení přednostně, takže když by se, dejme tomu, majetek Sberbank prodal za 30 miliard, tak oni nedostanou nic a garanční systém dostane všechno. Tento prozatímní věřitelský výbor by měl v budoucnu se stát opravdovým věřitelským výborem a měl by spolu rozhodovat o tom, jak budou vypořádány pohledávky jednotlivých věřitelů. Celý proces by mohl trvat i desítky let. Někteří ale takovou dobu čekat nechtějí. Příkladem můžou být Jaroměřice nad Rokytnou. Město se 4 000 obyvateli má ve Sberbank zhruba 20 milionů korun. Museli jsme přehodnotit rozpočet na letošní rok a zhruba za 10 milionů jsme vyškrtali investiční akce, které jsme v tento roce chtěli rozjet a dokončit. I oni věřili, že se jim podaří získat veškeré peníze zpět. Nakonec se ale rozhodli svou pohledávku nabídnout k prodeji. Záměr zveřejnili na webových stránkách města. Momentálně, co vím, tak různé fondy, které vykupují nebo se snaží tyhle ty pohledávky vykoupit, tak nabízejí tak kolem 50%. Zatím se přihlásil jediný zájemce. Nabídky je ale možné posílat až do konce srpna. Kristýna Posekaná, Česká televize.